Nyní vás přepojujeme na vašeho asistenta. No, nepíče. Zákaznické centrum Kvimbal, Karel vám povím, dobrý den. Dobrý den, můžu se na něco zeptat, prosím vás? Samozřejmě. Já nevím, čím to je, ale že prej mám, no jak vám to mám říct, to normálně v piči válce. Na telefonu. Můžete mi zopakovat ještě jednou, co máte s telefonem? Že mám v piči válce na Siemensu, je tam můj foťák. Dobře, a těmi válci máte na mysli co? Tak já nevím, mě to říkali kámoši a známí, že mě ten jede na křiválce. Takže oni se mi úplně... úplně... Mám představu, o čem mluvíte. Nevím, nějaké válce v telefonu do piče a že to, jo, prostě oni říkají, že to jsou úplné chcánce. Dobře, ale tady bych tak práce chtěl... úplně. Nevím, co mám dělat, kurva, protože mě to nebaví. To se vypíná samo od sebe. Servisu mi řekli, že si mám zavolat na nějaké pojebané číslo na konci 217 nebo nějak tak. Já jsem z toho v piči už. Dobře, a volal jste tedy na to číslo, které vám řekli v servisu? Ne, oni mi akorát řekli, jakýsi blbeček mladý, jakýsi asi nezaučený do piče, že si mám zavolat na operátora, nebo jak to řekl, a prostě já nevím, že vy mi s tím poradíte. A nebo si to mám dát opravný, to je úplný šulin. Dobře, tak jak se projevuje tedy ta závada na tom telefonu? Vypíná se to do piče, jsem tam, a baterku jsem si kupoval novou, ještě vůli tomu jak piča, a když nemám peníze. Tata mi na to nechtěl dát, že mám málo peněz a že jsme sociální, no. Co vám na to mám říct? Dobře, tak tady já se dívám, jestli se to týká tohoto telefonního čísla, tak u něj jsou všechny služby v pořádku, takže abych ten telefon vám dal do opravny a tam už by se to s ním vyřešilo. Tyto funkce na tomto jsou v pořádku, mi chcete říct? Co já se tady dívám, úplně. já se tady na to dívám, tak já vidím, že ty funkce na tom telefonu jsou v pořádku. A jak vy to víte, jak vy to můžete vědět? Protože já to tady vidím před sebou, ty funkce toho telefonu. Jako přes počítač? Ano. Takže to je v píči, to já nemám takové věci, aby si to věřil já. Takže vy mi radíte do servisu. Já radím do servisu reklamovat ten telefon. Jak reklamovat, když to nemám v reklamaci? To je starý telefon, jako je tam foťák, kamera a tož co? No tak já doporučuji, abyste si ten telefon dal někam do opravny, protože to vypadá na chybu toho telefonu. Aha, takže jinak mi nic neřeknete k tomu, já tady vidím, že v podstatě ty funkce jsou tady v pořádku aktivní, takže tam to vypadá na chybu toho telefonu, proto doporučuji dát ho do opravny. Kolik to bude stát s těma válcama? To já opravdu nemám představu, kolik by to mohlo stát. On si každý servis určuje dle vlastní sazby. Kurva, spadl mi motor. To děkuju vám. Rádo se stalo. Přeji hezký den. Já vám taky, a hodně se zvůlte dneska, dá skvěle. No.